Začínáme. Takže dobrý večer. Já se jmenuji Michal Berg a budu moderovat dnešní první debatu z cyklu Green Stream, kterou jsme si jako zelení připravili. Chceme se věnovat aktuálním tématům a jedno z těch témat, které je velmi aktuální, je, jak Evropská unie a vůbec evropské země zvládají koronakrizi. Hodně lidí říká, že Evropská unie nic nedělá, mnoho lidí zase upozorňuje na to, že Evropská unie má nízké kompetence na to, aby něco mohla dělat, ale myslíme si, že je to trochu složitější. Takže dobrý večer. Pozvala jsem si na to dva hosty, kteří žijí v různých evropských zemích a mají nám teda k tématu co říct. Prvním z nich je Anna Pospěch-Durnová, politoložka, která se zabývá veřejnou politikou, kulturní sociologií a dokonce zdravotními a vědeckými kontroverzemi. Působí na Vídeňském institutu Advanced Studies a žije v Rakousku. Vítám, Ani. Ahoj, dobrý večer. A druhým hostem je František Nejedlý, poradce frakce Zelených Europarlamentu Greens EFA, který se věnuje oblasti daní, financí a boje proti praní špinavých peněz a daňovým rájům a tedy žije v Bruselu, v Belgii. Ahoj, Františku. Taky dobrý večer z Bruselu. Politikou, kulturní sociologií a dokonce zdravotními a vědeckými kontroverzemi. Působí na Vídeňském institutu Advanced Studies a žije v Rakousku. Tak, naše debata bude trvat přibližně hodinu. Ve druhé polovině se dostanou možnost i diváci napsat svoje dotazy, takže pokud vás cokoliv zajímá, tak se ptejte. Já začnu v Rakousku u Anny Durnové. Chci se zeptat, protože Rakousko je nám blízké, jaká je v Rakousku situace, co se týče opatření, které vláda zavedla v oblasti prevence boje s koronavirem, jak na to lidi reagují a co se vlastně v Rakousku děje, jak tam ta situace vypadá? Tak já bych krátce přiblížila tu situaci, tak ji srovnám s Českou republikou a na první pohled ta opatření jsou mírnější. Mírnější jsou například třeba v tom, že není povinnost nosit ochranné prostředky, tak jako je to teďka v České republice. Zároveň ale co se týče toho jakéhosi shutdown, jak se říká, nebo oni tomu říkají lockdown, tedy to uzavření obchodu, uzavření škol a univerzit, tak to je v podstatě stejné jako v České republice. To znamená, jsou zavřeny základní školy, gymnázia, tady jsou gymnázia už vlastně od druhého stupně základní školy, všechna. Jsou uzavřené univerzity, jsou uzavřené všechny obchody, kromě lékáren, potravin a drogérií. A vlastně je povoleno chodit ven pro ty, kteří nemají možnost mít home office, přičemž zároveň vlastně rakouská vláda apelovala na rakouské podniky a firmy, aby umožnili home office, aby umožnili také zkrácení úvazku, aby umožnili vybírání dovolené a spoustu dalších vlastně věcí. K tomu se možná dostaneme později, co to znamená i pro rakouskou ekonomiku tohle opatření, ale v podstatě smysl těch opatření je úplně stejně jako v České republice, to znamená minimalizovat pohyb lidí ve veřejném prostoru. Je stále dovolené chodit ven, to znamená, nejsme v situaci jako třeba v Itálii nebo ve Španělsku. A zároveň to doporučení zní, že tady můžeme chodit ven jenom pouze s lidmi, se kterými žijeme ve společné domácnosti. Můžeme chodit ven maximálně na hodinu, říkal včera ve zprávách vicekancléř Werner Kogl. Zároveň vlastně nemůžeme chodit ale na hřiště a nemůže se chodit na žádné společné objekty. To znamená, když bych to řekla trošku s nadsázkou z Vídně, kde žijí, protože o zbytku Rakouska vlastně nemůžu takhle mluvit z osobní zkušenosti, tak všechny takové ty výdobytky ve veřejném prostoru v podobě basketbalových hřišť, tak jsou prostě teď ovázané červenou páskou. Jo, lidé se můžou jenom procházet, můžou běhat. Takže je to vlastně takové zpomalení, prostě social distancing, uzavření vlastně a omezení na to nejnutnější. A je pravda, že Vídeň v tuto chvíli, já chodím každý den běhat, asi na půl hodiny, působí jako v neděli ráno. A působí tak prostě i ve všední den a působí tak, ať jdu kdykoliv běhat, tak pořád to působí jako dřív, když bylo 7 ráno v neděli. Děkuju. Františku, působí tak i Brusel, nebo jaká je ta situace v Belgii? No, já jenom si nejsem jistý, jestli to je spíš sobota ráno nebo neděle ráno, ale myslím, že to působí velmi podobně. Tady v Bruselu a v Belgii jako celku je už od 18. března vyhlášený prostě celkový lockdown, který bude platit minimálně do 5. dubna.
s tím, že zítra bychom měli vědět, jestli se bude dál, jestli se budou ta opatření dál prodlužovat. Během víkendu byly nějaké informace, že by možná mohlo to pokračovat až na dalších 8 týdnů, což by byla asi docela silná káva, ale stejně jako, jak zmiňovala Anna, víceméně všechny obchody, všechny provozy jsou zavřené, kromě potravin, kromě lékáren. Taky jsou v Belgii možnosti mít otevřený trafiky, takže člověk si může koupit nějaký denní tisk. Bylo poněkud zvláštní, že dlouho taky i během toho lockdownu byly otevřeny kadeřnictví, což snad teďka během posledních několika dnů bylo upraveno, ale každopádně, když si člověk představí Brusel, jak funguje každodenně, kdy prostě typickou záležitostí je, že dostat se ráno do práce, když nejdete pěšky, tak prostě přes ten obrovský traffic jam a přes automobilové zácpy prostě neprojdete, tak tady jsou prázdné ulice a opravdu to město, jak ho já můžu vidět a jak ho znám, tak je v zásadě zastavený. Je něco, čím si myslíte, že by jsme se mohli inspirovat, ať už co se týče těch opatření, anebo to, jak na to lidé reagují, třeba v Rakousku? No to je asi těžká otázka. Já si možná pomůžu svýma vlastníma pocitama, který ve mně, který prostě jsem měla, když to opatření přišlo. To opatření přišlo v pátek 13. A z mýho pohledu v té chvíli, možná i pod vlivem těch informací, které se k nám valily z Itálie a z těch tyrolských alpských středisek a z těch italských alpských středisek, jsem měla pocit, že to vlastně přichází pozdě. V pátek 13. navíc ještě vůbec nebylo jasné, jestli zavřou školy. Já už jsem tehdy děti nechala doma, protože mě to vlastně přišlo celý na hlavu postavený a tak trochu jsem jako kdyby vzhlížela v té chvíli k České republice, která včas prostě zavřela všechno a nedělala napřed univerzity a pak gymnázia a pak teda školy, nakonec v podstatě pod tlak těch informací, které přicházely z Itálie, ty školy zavřely už od pondělí a nebylo potřeba tam jít a já jsem ještě v pátek narychlo jela na kole do školy, abych vyzvedla úkoly. Takže v první chvíli jsem měla pocit, že vlastně Rakušané to dělají tak trochu pomalu, tak trochu až příliš opatrně. Měla jsem vlastně i pocit, že ten způsob, jak jim to vysvětlovali, tak byla až takový možná trošičku moc volný, že vlastně tak nějak jako, já jsem potom dokonce myslím v nějaké reportáži pro Český rozhlas řekla, že to skoro vypadalo, jako by občany prosili, aby je poslechli a zůstali doma. Což mi pak někdo vyčetl na Twitteru, že to tak přece není, že jenom žádali o pochopení. Ale mě to prostě přišlo takový pozvolný a takový až moc mírný. Pak jsem se ale dala do řeči se svojí kolegyní asi před týdnem. A vlastně jsme se shodli, když jsem ji potom poslouchala, tu její verzi, tak jsem si uvědomila, že na tady tomhle pozvolném uzavírání a tom jakomsi jako žádání o pochopení nebo prosení, ať už tomu řekneme jak, je vlastně kouzlo v tom, že ty lidi se postupně nechají přesvědčit a tak se nějak s tím jako vnitřně prostě se s tím sladí a naladí se na to, připraví se na to psychicky, nakoupí se, já nevím, domluví si to v práci, že vlastně to postupné zavírání možná nebylo až tak úplně špatný pro tu situaci, která je teď, kdy ti lidi mají to nějak zařízení, většina z nich má vyzvednutý počítače, když může pracovat z domu. Jo, i naše třeba, náš institut vlastně měl čas jako kdyby 5 dní rozdat všem počítače, kdo nemají, aby mohli pracovat z domu, zařídit remote desktop a tak dále. Že vlastně to možná nebylo špatný pro tu situaci, která je teď, kdy vlastně všichni opravdu už jsou zařízení a jsou doma a funguje to a jsou s tím smíření. Že je to možná lepší, než udělat takovýto bububu a budete všichni doma a nasadíte si masky a nazdar. Že možná lidi, že vlastně jsem si řekla, že pro nějakou tu vnitřní solidaritu a pochopení té situace a pro zvládnutí psychické té situace je to asi to vlastně asi zpětně bylo lepší. Františku, dá se trošku říkat, že v Rakousku ten pořádek tak nějak si s ním spojujeme. Belgie a Brusel je vlastně město, které je mnohem víc divočejší, chaotičtější, že je tam obrovské množství lidí různých národností, jazyků a je to všechno komplikovanější. Tak jak vlastně reagují lidé v Belgii na ta opatření a jaký je ten tvůj pocit z toho? Já s ohledem na to, co jsem se i třeba bavil s pár Belgičany nebo komunikujeme tady v domě ze sousedy,
tak mně přijde, že lidi k tomu přistupují dost odpovědně v Belgii. I když taky si můžeme myslím, jako všimnout rozdílů v tom smyslu, že třeba potkáte na ulici lidi často bez roušky, není tady takový silný trend, jako co vidíme třeba v Čechách, že by lidi si vyráběli svoje vlastní, etc. Jako jsou, samozřejmě jsou tady takovéhle iniciativy, ale myslím, že to není tak široce rozšířený. Ale co mi přijde naopak velmi zajímavý a možná poučný pro Česko, jsou dva aspekty. V Belgii my jsme neměli vlastně ještě před tou krizí jsme neměli vlastně stálou vládu už ještě od voleb květnových, protože Belgie jako federální stát má prostě velmi těžký systém na složení federální vlády. Ale právě s nástupem toho viru se podařilo vytvořit jakousi tady vládu národní soudržnosti, která vlastně začala tu situaci řešit velmi takovým civilním způsobem. Jednoznačně z toho nedělají nějakou dramatickou show, ale spíš se snaží uklidňovat společnost a veřejnost. Většina té komunikace, co se týče situace a vývoje ohledně toho onemocnění a té pandemie, většina té komunikace dochází skrze odborníky, kteří zasedají v nějakém tom zorganizovaném štábu. A ti politici, když už komunikují, tak opravdu ve snaze snažit se uklidnit a opírat se o ta, řekněme, rozhodnutí odborníků. Takže to myslím, že to je velmi tady ceněno. A myslím, že to byly i v Financial Times vlastně dávali v tomhle Belgii nedávno za příklad, že byť tady jsou podobné problémy, jako vidíme jinde, není dostatek zdravotnického materiálu, ty věci trvají, asi není taky dostatek testů na tom začátku té krize v Belgii, snad respektive v Bruselu bylo jedno místo, kde se člověk mohl otestovat na ten vir. Tak tady ten přístup vlády belgický, federální je v tomhle ceněn. V Rakousku jsou ve vládě zelení, vlastně jsou tam jenom několik měsíců a hned mají takovouhle zkoušku touto velkou krizí. Navíc ještě ministerstvo zdravotnictví, které je v Rakousku spojené s ministerstvem sociálních věcí, patří do toho portfolia zelených. Rudi Anschober má pod sebou tohleto ministerstvo. A chci se zeptat, jaký je tvůj pohled na to, jak to zelení zvládají v Rakousku? Jo, já ještě možná navážu na to, co říkal František předtím, samozřejmě to jsem předtím neřekla, protože se to nějak rozumí samo sebou, že všechny ty kroky té vlády jsou opravdu v souladu s nějakými vědeckými informacemi a jsou i tak komunikovány. A to vlastně i z pozice ministra zdravotnictví Rudolfa Anschobera jsou opravdu je vidět jakási rozvážnost, to znamená, že i otevřeně říká v pátek, vyhodnotíme opatření a pak vám řekneme, jak to bude vypadat. Zelení si myslím, že to ze začátku vlastně, když bych ještě tak jako kdyby na úvod řekla ze začátku, když zelení vstoupili do vlády, tak tu vládu, to ustavení vlády provázelo určité rozčarování. Spousta lidí vlastně měla pocit, že zelení šli příliš na ruku Sebastianu Kurzovi. To znamená, že ten jejich start nebyl úplně příjemný. A teď si myslím, že jim to naopak pomáhá. A tak trochu bych škaredě řekla, že to není ale úplně jejich jako zásluha, je to vlastně spíš zásluha toho, že si lidé uvědomili, jak je to důležité, co teď vlastně máme v Rakousku za vládu a jak je strašně dobře, že je vlastně vláda, která je Sebastian Kurz a zelení a nikoli Sebastian Kurz a svobodní. A já teďka se svými kamarády a kamarádkami hrají takovou hru, když náhodou nadávají na ta opatření a říkají jim, tak si zkuste na chvilku představit, že by COVID-19 byl v roce 2019 na jaře a ministrem vnitra by byl z FPÖ Herbert Kickl. Jak by to tady asi vypadalo? A oni vždycky tak jako, jasně. Protože si vlastně najednou uvědomí, že ačkoliv máme nějakou vědeckou evidenci, máme nějaké pandemické plány a do jisté míry se ta opatření všude podobají, tak jejich komunikace a její provádění vlastně je rozdílné stát od státu. A je rozdílné i proto, že ho dělají jiní lidé. A zelení konkrétně si myslím, že vnesli
Je to taková spekulace, ale přijde mi to i, když se dívám na ty jejich tiskové konference, když se dívám, kdo co říká, mám pocit, že oni tam vnesli ten komunikační element toho, pojďme ty lidi vlastně nějakým způsobem přesvědčit, pojďme apelovat na tu solidaritu. Také se říká, že Sebastian Kurz je známý tím, že takzvaně zrcadlí. Takže toho, koho má ve vládě, tak o toho se zrcadlí a on se vlastně teďka hrozně zrcadlí o zelené. Spousta lidí tak jako ironicky nadsazuje, že teďka strašně zhodněl a má strašně dobrý nápady, protože jako kdyby poslouchá vlastně a zrcadlí toho svého koaličního partnera. Takže si myslím, že teďka se jim daří dobře. Rudolf Anschober je velice populární, právě protože komunikuje, právě protože otevřeně mluví o té připravenosti, taky protože Rakousko velice rychle nastoupilo na tu trasu, že bude opravdu testovat, dokud to půjde. Zároveň například je to i doplněné o to, že veřejnoprávní televize v tuto chvíli provádí neskutečně dobrou službu, že vlastně v každých těch zprávách na konci je zhrnutí nejenom těch čísel, ale zhrnutí těch vědeckých poznatků a je tam nějaký vědecký referent, chceš-li, nebo prostě vědecký novinář, který to vlastně ještě jednou zhrne a vysvětlí, co to znamená. A to všechno tak trošičku přichází od toho ministerstva zdravotnictví. A ještě bych tady doplnila, že my máme ještě ve Vídni jednu specialitu, že máme vlastně na té vídeňské úrovni, jako na úrovni Bundeslandu, protože Vídeň je vlastně i jako jedna ze spolkových zemí, tak máme i vlastně poměrně, Vídeň má silnou pozici, co se třeba týče dodávání toho zdravotnického materiálu. A tady je opravdu vidět, jak oni táhnou za jeden provaz. Ačkoliv tam sedí socialisté a tam sedí vlastně zelení, tak oni vlastně otevřeně táhnou za jeden provaz, nakupují zdravotní materiál, prostě spolupracují spolu, ale i komunikačně. Že třeba, když byl rozhovor právě se zdravotním radou, tak bylo vidět, že nechce a nepůjde do nějakého konfliktu a nebude tu vládu kritizovat, protože na to prostě není čas. Tak to mně přijde takový dobrý, to si myslím, že lidi uklidňuje, že nejsou žádný prostě stranický spory, že tak nějak jako všichni táhnou za jeden provaz, že se prostě orientují na tu vědu, že otevřeně o tom mluví, že v novinách si k tomu dají čas, že ten veřejnoprávní rozhlas a ta veřejnoprávní televize si dá ten čas, aby to všem vysvětlila, co se vlastně děje, co znamenají ta čísla. O tomu se třeba taky věnuje obrovské množství času, co vlastně znamenají ta čísla a ty statistiky a proč vlastně nemáme vlastně úplně přesnou představu o tom, kolik těch lidí je nakažených. To, já tu českou debatu sleduju opravdu jenom zvenku, ale mám pocit, že tohle v Rakousku je jako kdyby větší téma a víc se o tom mluví a myslím si, že je to dobře, protože to přispívá vlastně k té transparenci, která je potřeba, aby jsme pochopili, co se vlastně děje v té pandemii, nejenom jak se to šíří, ale co se děje v tom boji a co máme vlastně za informace a na základě kterých informací ty politická rozhodnutí vznikají. Františku, ty pracuješ v Evropském parlamentu. Jak ta situace fungování Evropského parlamentu ovlivnila? Viděl jsem, že dnes vlastně proběhlo první jednání Evropského parlamentu na dálku, tak mohl by si říct trochu víc, jak to ovlivní jak tvoji práci, tak potom fungování parlamentu jako celku? No tak ta práce a to fungování toho parlamentu je ovlivněná, ale nejenom toho parlamentu, ale všech evropských institucí, je ovlivněná naprosto zásadním způsobem, protože, řekl bych teďka, to hlavní téma, který Evropská unie a její instituce řeší napříč, ať je to Evropská komise nebo Evropská rada, Evropský parlament, ale i Evropská centrální banka, Evropská investiční banka, tak to je řešení téhle krize, téhle koronakrize a to jak ve smyslu boje s tou pandemií a pomoci nějaké spolupráce ohledně toho řešení zdravotnického, tak ale zároveň už probíhajících dopadů hospodářských. A to jak teďka těch akučních, tak už se samozřejmě i lidi tady v institucích přemýšlí o tom, co bude potřeba dělat za 2, za 3 měsíce. Co se týče samotného toho provozu toho parlamentu, tak abych to uvedl na příkladu, i podle smluv má aspoň 12krát za rok zasedat Evropský parlament ve Štrasburku, což znamená, že aspoň jednou za měsíc člověk cestuje do Štrasburku na plenární zasedání a podle aktualizovaného kalendáře, který jsem teďka viděl, nebo který jsem četl, že snad už by měl být tak jako příští zasedání, bude ve Štrasburku možná v září. Takže ta práce samozřejmě i těch výborů, i různých pracovních komisí je
je omezená. V tom smyslu, že já, většina zaměstnanců, stejně jako já, už pracujeme 2 týdny na telework a to samozřejmě zásadně omezuje tu činnost. Já, myslím si, co jde zmínit jako, tak jako ilustrační, je, že on ten parlament není taky jenom o tom, nebo Evropský parlament není jenom prostor nebo místo, kde by se hlasovalo a kde by byly jednání výborů, které připravují pak to jednání pléna. Ale taky je to místo, kde probíhá řada konferencí, různých workshopů. Je to prostě opravdu místo, kde probíhá demokratický život na té evropské úrovni velmi intenzivně. A to už byl ten první, když byly první kroky na omezení té fluktuace lidí v rámci Evropského parlamentu, kdy první kroky byly přesně, že se uzavřel parlament pro externí návštěvníky, tak bylo opravdu cítit, že najednou ta budova byla poloprázdná. A takže ten zásah toho na ten život toho, ten demokratický je silný i v tomhle smyslu. A je to samozřejmě i zásah na ty iniciativy a plány, které Evropská komise a nový parlament měli a které se začínaly vlastně nastartovávat. My jsme měli už několik zajímavých několik zajímavých iniciativ už otevřený, ať už Evropský zelený díl, nebo byla prezentovaná nedávno nová strategie pro evropský průmysl. My jsme očekávali teďka nový akční plán pro boj proti praní špinavých peněz. A to jsou věci, které se buď posouvají, nebo samozřejmě se posouvají ta práce na nich. A to samozřejmě jsou věci, které bude potřeba potom nějakým způsobem dohánět a asi i samozřejmě je vnímat v té nové situaci, na které se nalezneme po skončení té krize. Teď se asi dostaneme k tomu, co vlastně je tím hlavním motem téhle debaty, jak tedy ta odpověď na tu hlavní otázku. Proč si myslíte, že vzniká ten narrativ, který zároveň mnozí, dejme tomu, protievropští politici podporují, že Evropská unie v téhleté krizi je nečinná a nedělá? Ono je navíc ještě paradoxní, že Ursula von der Leyenová jako předsedkyně Evropské komise je lékařka původní profesí, a takže by tomu samozřejmě mohla mít i blízko. Ale v čem si myslíte, že je prvopočátek tady tohleto narrativu? Ano. No, já jsem nad tou otázkou přemýšlela celé odpoledne a napadlo mě k tomu několik věcí. Tam vlastně bez ohledu na stát a bez ohledu na nějakou zkušenost negativní s Evropskou unii nebo negativní například hodnoty ve smyslu tomu, jak Evropské unii věřím, bez ohledu na to v podstatě všechny státy zareagovali na tu pandemii jakýmsi v podstatě parochiálním způsobem, že se vrátili k těm úplně původním kořenům toho, co umí. Zavřeme hranice. To totiž nezavřeli jenom Češi. Ty hranice zavřeli úplně všichni. Prostě zavřeme hranice, zrušíme prostě lety a budeme doma a stáhneme si všechny občany a občanky domů a tam se o ně budeme starat. Samozřejmě to na jedné straně souvisí s tím, na co jako kdyby je dobrý upozornit, že ta pandemie není ani o tom, kolik lidí umře, ale o to, kolik lidí zároveň bude nemocných a že to prostě napíná zdravotnický systém. Takže já si jako v duchu říkám, že ta myšlenka toho, že ty lidi stahují k sobě tam, kde jsou, mají svoje zdravotní pojištění, do jisté míry dává smysl. Na druhou stranu vlastně vůbec nedává smysl, že si všichni zavřou hranice, znemožní vlastně průchod toho zboží a znemožní vlastně nějakou koordinaci toho, jak a kdo zrovna potřebuje jaký zdravotnický materiál. Jo, a bylo to třeba i vidět v té anekdotě, jak se vnímala ta naše humanitární pomoc Číně a potom, že vlastně Čína zase něco veze zpátky, spoustě lidí to připadlo naprosto stupidní, proč jsme jim to teda posílali. Kdyby se nechápe, že ta pandemie má jednu obrovskou výhodu, že totiž jako jde po vlnách, že nás to nezasáhlo všechny stejně. A my místo toho, aby jsme tu vlnu využili a koordinovali vlastně v Evropě, OK, teďka dáme všichni Itálii, pak dáme Španělsku, pak Francii,
No třeba to, co dělá teďka Německo, že vlastně přebírá nějaké pacienty z Itálie a z Francie, tak nejsme vlastně schopni udělat. Ale nemyslím si, že to je vina Evropské unie. Myslím si, že to je spíš jakýsi nějaký jako národní instinkt, který ve všech těch státech zafungoval. Že jsme teda vlastně všechny nahnali domů a zavřeli závory a čekali, co se bude dít. Možná je tam i nějaká taková z mého pohledu hrozně naivní představa, že já mám takovou na to svoji teorii a dívám se i třeba na to, jak se o tom COVID-19 mluví v politických projevech, že my vlastně se nedokážeme úplně smířit s tím, že ta pandemie není válečné nebezpečí. Ona vlastně funguje úplně jinak. Ten virus prostě nezná státní hranice. Ten virus se prostě šíří úplně jiným způsobem, než tím, jakým jsme zvyklí vlastně reagovat třeba ve válečných konfliktech. A strašně moc, nejenom český projev, ale třeba i americký, prostě připomínají tu válečnou logiku. No, když mluvíme o tom, že Evropská unie nic nedělá, tak to je třeba hlavní narrativ Donalda Trumpa, když 11. března nechal vlastně zrušit lety na 30 dní mezi Evropou. Tam bylo fascinující v tom projevu, že on na jednu stranu řekl, nejenom jako kdyby, že na Američany atakoval virus, ale atakoval je zahraniční virus a EU se s ním nedokázala vypořádat. EU to prostě propásla. Stejně tak Babiš řekl, že Itálie to nezvládla. Takže vlastně vůbec tam není. I kdyby si myslím, že i kdyby měla Evropská unie, a to je asi otázka na Františka, nějaký dobře vypracovaný pandemický plán, tak jako kdyby v hlavách těch lídrů těch jednotlivých států vůbec není myšlenka, že by měli být solidární a mezinárodně spolupracovat. Ale je tam ta myšlenka, zachráním si ty svoje kuřátka na tom svém dvorku, zavřu si ten dvorek a budu čekat, že na mě to nějakým zázrakem nedojde, že mě se to nebude týkat. Jo, tak to tam spíš z toho cítím. Vlastně ještě před tou úrovní, než se budeme bavit o nějakých politických instrumentech, tak tam vlastně není ani vůle, protože je tam ta tendence toho prostě zavřít vrátka a být schovaný prostě sám pro sebe a čekat, co bude. Františku, co tedy Evropská unie vlastně dělá jako reakci na tu krizi? No já bych možná jako navázal, co říká Anna, já s tím jako úplně souhlasím a bych to možná řekl trošku jako bez obalu, jo, že prostě v té reakci evropské primárně neselhaly ty nadnárodní instituce, ale ty vlády těch členských států. A ti lídři, kteří právě začali tu první reakci, že teda musíme rychle zavřít ty hranice, a to nejenom pro občany, ale i pro zboží. Což je samozřejmě pak problém, když se to týká toho zdravotnického zboží. Takže vlastně na tohle to selhání těch lídrů národních, vlastně my můžeme říct, že skoro ta komise evropská zareagovala dobře v tom, že postupně nějakými kroky byla schopná docílit toho, že teďka se k nějaké koordinaci konečně dostáváme. Jo, že ve chvíli, když samozřejmě ty členské státy mají právo na to z důvodu takovéto katastrofální situace na omezenou dobu ty hranice zavřít, ale zároveň to musí dělat nějakým způsobem proporčně a ospravedlnit to. A i komise vlastně reagovala tím, že vydala nějaká doporučení v návaznosti na to a posouvá vlastně ty státy k té spolupráci. Jo? Takže myslím si, že vlastně tady to je jeden, abych tam nenazýval úspěch, ale jako zaplať pánbůh za to aspoň. Jo? A co ta Evropská unie dělá? Myslím, že toho dělá vlastně hodně, ale problém je v tom, že to někdy úplně nevidíme toho jednoho lídra, který by to řekl, co všechno dělá. Protože tady první věc je samozřejmě Evropská centrální banka udělala naprosto zásadní krok, že prostě vlastně vytvořila program na nějakých 750 miliard eur, ze kterých nakupuje prostě aktiva států eurozóny, prostě zajistila, aby nebyla krize suverénního dluhu. Zároveň tady dneska v návaznosti na návrh Evropské komise Evropský parlament schválil nějakých těch 37 miliard pro podporu členských států. Česká republika z toho bude mít asi miliardu euro.
se kterou může pracovat. Ano, jsou to peníze, které už byly někde alokované v aktuálním rozpočtu, ale je to dobře, že ta evropská úroveň je schopná takhle mobilizovat a reagovat. Myslím si ovšem, že je problém v tom, že ve chvíli, kdy ta kompetence na té evropské úrovni není, tak potom opravdu je potřeba dbát o to, aby se poukazovalo na to, že je to vlastně na těch zástupcích těch vlád, kteří se setkávají na úrovni rady ministrů nebo na úrovni Evropské rady, a kde pak oni jako rozhodují prostě v nějakém konsenzu. A tlačit víceméně je otázka, jak s nimi se bavit o tom, nebo jak vůči nim dělat, řekněme, nevím, jak se řekne teďka česky slovo accountability, ale jak po nich vlastně chtít, aby prokázali zodpovědnost za to, že opravdu dělají dostatek. Jo, protože pokud dneska bylo zrovna, probíhalo jednání Evropské rady, kde se řešily nějaké další návrhy na to, jak zabránit těm hospodářským dopadům, a spíš to vypadá, že to jednání nebylo úspěšné, tak mám pocit, že jakoby ta zodpovědnost těch lídrů není dostatečně artikulovaná v té veřejné debatě. Ono je asi ještě potřeba to zdůraznit, ne každý to ví, že na základě smluv o zřízení Evropské unie ta oblast zdravotnictví patří do té výlučné kompetence členských zemí. Ta Evropská unie má v tomhletom opravdu jenom poradní a koordinační slovo a může pouze navrhovat nebo doporučovat evropským zemím nějaká opatření nebo nějaké kroky, ale jde o to opravdu na nich, jestli je potom udělají nebo ne. A to je to, co říkal František, že oni musí být zodpovědní za tu svoji reakci i následně potom tím svým občanům. Chtěl bych se ale zeptat v tomhle směru, jestli vlastně ta role těch evropských institucí často opravdu nemůže být i více třeba symbolická, a jestli tím, že vlastně samozřejmě ty národní lídři v tuhletu chvíli dostávají obrovský prostor v těch médiích, takže by vlastně možná i čistě nějaké symbolické vystoupení těch předních postav z Evropské unie mohlo tohle trochu jako vybalancovat. Myslíme si, že vlastně tomhle tom by mohli třeba i jako nenaplnit ty konkrétní kompetence, které můžou dělat, ale můžou zároveň samozřejmě nějakým způsobem podporovat neformálně svým vlivem. A jestli se něco takového děje, nebo si myslíte, že na tohleto v tu chvíli není prostor? Tak jestli mám začít, tak já si myslím, že asi by se to dalo rychle odpovědět tím, že si myslím, že na to není prostor, že na to nemají lidi čas, ale souhlasím s tebou, že by to stálo určitě za toto vyzkoušet a tu symbolickou úroveň podpořit a nějakým způsobem právě v tom, když vidíme, jak se ta křivka pohybuje, že vlastně neroste stejně, ale že jsme několik dní za Itálií, jo, teď prostě tak vlastně my to vlastně měříme, my pořád ty evropské státy srovnáváme, ale místo toho, aby jsme to srovnání použili k nějaké koordinaci a k nějaké solidaritě, OK, vy teďka potřebujete toto, my to budeme potřebovat za 10 dní, tak jsou to spíš vlastně takové jakési obvodní jako závody. No, kdo kolik má nakažených a jak kdo a prostě jak běžíme, jo, kdyby jsme prostě spolu závodili. A takže s tebou souhlasím, že nějaké symbolické gesto, ale jsme přece v tom na jednom kontinentě, pojďme si nějak pomoct, pojďme využít toho, co jsme spolu vybudovali, že totiž vlastně nemáme hranice a že ta infrastruktura může fungovat, že máme vlastně volný pohyb zboží, pojďme toho v této chvíli využít a pojďme si předávat jako rezervy. Tak si ale vlastně nejsem jistá, přes které médium by to mělo fungovat. Že si myslím, že tím narážíš na ten jako kdyby obecný symbolický problém nebo absence symbolického kapitálu Evropské unie, že totiž v té dnešní jako kdyby medializované době není žádné vlastně médium a není žádný kanál, kterým by se ta Evropská unie jednotně prezentovala. Já vždycky svým studentům vykládám ten příklad, když jsem se chtěla podívat na výsledky evropských voleb, nikoli výsledky evropských voleb v Česku nebo v Rakousku. Chtěla jsem vědět tentokrát opravdu, jak to dopadlo.
jak ty frakce dopadly. A uvědomila jsem si, že žádná z těch slavných evropských stanic a ani ta Euronews to prostě neprezentuje. Ani tak velkou událost, jako jsou evropské volby, vlastně nejsme schopni nějak jako sjednoceně prezentovat. Takže si myslím, že tím spíš narazíš na něco, co vlastně nemáme. Bylo by to samozřejmě hrozně, bylo by to možné a bylo by to pěkné, pozitivní gesto, které bychom se z téhle krize mohli naučit. Že bychom totiž našli nějaký způsob, jak komunikovat na evropské úrovni. Tak jak se říká, že krize nepřináší jenom nějaké negativní zlomy, ale přináší vlastně možnost uvědomit si, že něco nemáme a najít pro to prostor. Bylo by to hezké, kdybychom na konci tady té pandemie si vlastně uvědomili, že naše výhoda spočívá v tom, že máme několik států a celkem jako dobře fungující infrastrukturu a že bychom ji mohli využít a že ta infrastruktura není jenom ekonomická, ale že je i symbolická. Jestli se to stane, to si možná řekneme za rok. Františku, jaký je tvůj názor? Myslíš si, že to povede spíš k tomu, že si uvědomíme tu nutnost té vzájemné solidarity mezi evropskými zeměmi, nebo naopak to povede k tomu, že budou tendence k menší integraci a k posilování národního státu? No, to je otázka. No já doufám, že... Já budu optimistický teda, já doufám, že jo, ale... Respektive tady jsou krásné příklady spolupráce mezi těma státama. A Anna už to zmiňovala, prostě z Alsaska, Lotrinska se posílají pacienti do Baden-Württembergu, protože tam je víc místa v nemocnicích. Lucemburčani taky, dokonce Lucemburčani přijímají nějaký francouzský pacienty. To je krásný příběh solidarity, že jo. Taky už teda dochází k nějakému dávání těch zdravotních pomůcek. Jo. Začalo v tomhle týdnu, Němci taky zmobilizovali a posílají do Itálie, Rakušani taky. Takže tady jsou dobrý příklady, ale já si vlastně myslím, že ty politici to mají ve svých rukách. Protože kdyby, nedej bože, třeba ten český premiér, prostě když má každý nebo druhý každý den nějakou tu českou konferenci, tak kdyby tam řekl, že jsme v tom všichni v Evropě společně. A že Česko, když bude moc, tak bude chtít podpořit Italii nebo bude chtít podpořit Slováky, tak ono by to vytvářelo taky trošku jinou atmosféru a jiný pohled na tu evropskou vzájemnost, kterou máme. Horší je, když potom ty politici spíš ukazují prstem, kdo má jaký hygienický návyky nebo standardy, nevím, jestli v textilkách nebo kde. Prostě tohle je volba na těch politicích. No. Takže je otázka, jestli taky ta zkušenost z té krize bohužel není, že těch skutečných Evropanů v těch veřejných funkcích prostě není dostatek. Několikrát tady padl pojem uzavírání hranic. Samozřejmě je to jak praktická záležitost, protože mnoho tisíců lidí pracuje na různých stranách hranic, tak je to symbolická záležitost, která byla nějakým výrazem toho sjednocování integrace Evropy. Zároveň ale kromě teda uzavírání hranic některé země využívají ten nouzový stav k tomu, aby omezovaly ještě další demokratické nebo znaky demokratického státu. Určitě nejvýraznějším představitelem toho je Maďarsko, které se snaží, kde se Viktor Orbán snaží vládnout pomocí dekretů, vlastně omezit tu roli parlamentu, odkládat volby, referenda, ale i v těch dalších zemích se samozřejmě tyhle ty tendence objevují, ať už třeba z větší umožnění sledování lidí nebo nějakých dalších, řekněme, kontroverzních opatření. Chci se zeptat, jaká by vlastně měla být ta reakce z těch ostatních evropských zemí, když se vidí, že se něco takového děje. Je jasné, že to není ta priorita, všichni mají tu prioritu řešit tu krizovou situaci, ale zároveň bychom asi tyhle ty věci neměli úplně zapomínat. Ani.
No, máš samozřejmě pravdu, že bychom na to neměli zapomínat a já to vnímám možná nějakým způsobem solipsisticky jako hlavní úlohu nás sociálních vědců, kteří v Evropě působíme, že vlastně naším posláním v tuto chvíli je právě se nenechat, když to řeknu nehezky, zmást tím, že jsme v krizi a že jsme v pandemii a v nouzovém stavu, ale vlastně zůstat v tom stavu bdělosti a stále pozorovat, zda ta opatření, která jsou nám předkládána ve jménu záchrany lidstva, ve jménu pokoření pandemie, zda si opravdu jenom neberou tohle jako tu pomyslnou roušku, aby vlastně zničila demokracii. A ten Orbánův příklad je třeba v Rakousku samozřejmě pozorovaný zblízka a to, že Rakousko už delší dobu pozoruje Maďarsko a jeho nedemokratické kroky, to je celkem známá věc. Na té intelektuální úrovni to probíhá vlastně velice intenzivně a zatím stojí i to přestěhování Central European University z Budapeště do Vídně. Protože Vídeň vlastně nabídla Budapešti, že se tady a že se začalo o tom jednat. To v podstatě souvisí s tím dlouhodobým zájmem. Otázka je, co chceš v takové situaci udělat. Hranice už jsou stejně zavřené, takže už jim nemůžeš vyhrožovat, že někam nepůjdou. Oni už ani nikam nechtějí. Jo. Tam vlastně můžeš jim vlastně nějakým způsobem, já nevím, to je možná spíš otázka na Františka, jestli on vidí třeba v Evropské unii, já vím, že Evropská unie jsem zaznamenala opět to nějakým způsobem komentovala. Teď ale vlastně nevím, do jaké míry by bylo třeba v tuto chvíli produktivní tlačit na to Maďarsko a nechat to třeba, já nevím, až třeba radikálně vystoupit z Evropské unie. Komu by to pomohlo? Když jsme předtím vlastně mluvili o tom, že chceme naopak solidaritu a koordinaci, že chceme tu krizi využít k tomu, abychom si uvědomili, že tu koordinaci potřebujeme. Takže se musím přiznat, že ačkoliv chci se dívat pod prsty mocným a chci opravdu sledovat všechna ta opatření a nechci, aby na to doplatila demokracie, tak zároveň se přiznám, že úplně nevím, jak na to v tuto chvíli najít mentální kapacitu a nějakou jako instrumentální, jak najít vlastně ty vhodné politické instrumenty, aby se takzvaně na to Maďarsko zakleklo. Můžeme se samozřejmě dočkat toho, že v souvislosti s tím COVID-19 přijde ještě zase další vlna té migrace z Maďarska, která už přichází. Možná, která už přichází nějakou dobu vlastně kontinuálně. Ale to, co jsem ještě k tomu chtěla říct, co jsi vlastně řekl v té první části tvé otázky, tak jsem chtěla ještě vyzdvihnout ten absurdní moment těch hranic, který jsem vlastně předtím neřekla. To zavírání hranic právě v tom středoevropském prostoru a právě v tom prostoru toho pohybu služeb dostává naprosto absurdní rozměr, protože v souvislosti s tím, že Češi vlastně zavírají hranice a teď už aj udělali tu výjimku pro ty pendlery, nevím přesně, jak je na tom Slovensku, ale vlastně ten pohyb ze Slovenska je, myslím, taky problematický, tak Rakousko přichází o velkou část zdravotnického personálu. Takže vlastně už jsme vlastně v situaci, kdy si uvědomujeme, že my jsme nějakým způsobem fungovali v rámci toho Schengenu a že fungovalo vlastně i to zdravotnické zařízení a oni teď mají reálně problém, že nemají dost zdravotních sester, protože ty zůstaly prostě na Slovensku. A to stejné maďarské zdravotní sestry. Takže je to takový, jako kdyby ještě o úroveň absurdnější nařízení, že vlastně to ani neodpovídá, aby jsme tu pandemii zvládli, tak vlastně ty hranice nesmíme zavírat, protože přicházíme o infrastrukturu, která má zajistit dobré zvládnutí té pandemie. Tak to jenom jsem ještě k tomu chtěla dodat. Mně k tomu ještě napadá jedna poznámka, kterou jsem dneska četl v nějakém článku, že i díky omezení pohybu těch pracovních sil, tak už v mnoha zemích Evropy chybí lidé, kteří by pracovali v zemědělství na těch sezónních pracích. A to znamená, že celá ta naše vlastně koncepce potravinové soběstačnosti je vlastně iluzorní, protože my nemáme ty lidi, kteří by na těch potravinových farmách a v tom zemědělství pracovali. Takže jako je to velmi teoretický koncept. A Františku, jak by měla podle tebe Evropská unie reagovat na ty tendence protidemokratického charakteru, nebo děje se už něco takového na úrovni třeba Evropského parlamentu? Tak co se týče toho Maďarska samostatně, tak ten proces nebo ta procedura s Maďarskem a řešení jeho vlády práva a právě stavu právního státu v Maďarsku, to se řeší už dlouho. A bohužel i tam bych řekl, že to, že ten posun Evropský parlament schválil velmi silnou rezoluci před rokem zhruba na tohle téma, která víceméně tlačí nebo dala úkol radě ministrů, aby se Maďarskem zabývali a vládou právě Maďarsku, tak ten posun na té radě je velmi pomalý. Takže
Zase je to nějaká, je to určitý nedostatek na úrovni té rady a samozřejmě jsou i zase otázka dostatku kompetencí a nástrojů, které může vlastně vůbec, nebo které Evropská komise ve finále, nebo Evropská komise a Evropská unie ve finále mají. Ale myslím si, že vlastně ta situace v Maďarsku, kterou vidíme a kterou nepochybně si tady uvědomují v Bruselu na různých úrovních, to můžu potvrdit, tak je prostě extrémním důkazem toho, že na jednu stranu samozřejmě v těchto krizích, jako řekl bych, je ve vedení prostě exekutiva, protože se musí řešit věci rychle a důrazně. Nicméně o to spíš je potom podstatný, aby fungoval parlament jako dohled a aby taky fungovala občanská společnost, případně nezávislá média jako dohled nad tím, jak se ty vlády chovají. A není nic špatného, naopak je to potřeba, aby ta kontrola veřejná byla kritická a důsledná. A často mi přijde, že prostě nejenom, není to jenom v Maďarsku, je to o jiných zemích, prostě ty politici si snaží tu kritiku a tu kontrolu prostě vytvářet co nejnižší. Přitom ta kritika a ta kontrola je tady naprosto zásadní pro to, aby ta společnost mohla fungovat a aby i ta rozhodnutí těch vlád prostě byla legitimní. A to si myslím, že je potřeba, aby jsme si i říkali, tady v Bruselu myslím, že i jako neprošlo bez povšimnutí i ta situace okolo transpozice toho té směrnice proti praní špinavých peněz a otázky, jestli tam tedy se nějakým způsobem byla snaha nějakým způsobem rozvolňovat tu kontrolu těch skutečných vlastníků, těch svěřenských fondů. Nakonec to, jak jsem viděl, tak bylo z jednání vlády staženo, takže tam bylo vidět, že v případě Česka aspoň ta veřejná kontrola vlastně v tuhle chvíli zafungovala. Ale prostě řekl bych, že pokud chceme tlačit na Maďarsko, tak je potřeba taky řešit tady otázku, jakým způsobem s ním jakým způsobem s Maďarskem jednají jeho protějšci na radě. A taky samozřejmě je otázka z pohledu parlamentu, řekl bych, v jaké frakci Viktor Orbán stále sedí a jak se k tomu ta frakce staví. Tak bych možná zase pro ty, co se tak úplně nesledují, tak zástupci strany Fidesz Viktora Orbána sedí ve frakci EPP, tedy Evropských lidovců, byť ta strana jako taková tam má členství pozastaveno, ale stále je to vlastně vnímáno velmi kontroverzně, že tahle ta politická rodina tyhle ty zástupce mezi sebou má, takže na nich v tuhle chvíli je ta zodpovědnost ještě mnohem větší. To, co jsi říkal, Františku, vlastně mě vede k otázce, ještě předtím, než dáme případně prostor těm, co sledují, aby nám mohli poslat nějaký dotaz, jak tahle ta věc ovlivní ty priority, které si Evropská komise nastavila při tom, když přišla do funkce v minulém roce. Byly tam priority, jak samozřejmě týkající se Green Dealu a klimatických politik, tak samozřejmě tady té demokracie, vlády práva v jednotlivých zemích, tak samozřejmě týkající se inovací a mnoha dalších oblastí mezinárodního obchodu. Zeptám se přímo, jak si myslíš, že co z toho bude obětováno a kde budou ty největší tlaky některé věci omezit? No tak to je, já asi si nedokážu, nejsem schopen posoudit teďka, zase bude něco obětovávat nebo nebude. Ale myslím si, že už je teďka evidentní z vyjádření jak České republiky, tak třeba Polska, že tyto země nechtějí spojovat nějaký restart evropského hospodářství po té krizi s přechodem na nějaké zelené hospodářství nebo na nějaké více udržitelné. Je tohle, to já vnímám jako riziko
myslím, že které je evidentní, že bude tady samozřejmě snaha některých států, případně některých zájmů o to, aby se tyhle plány změnily. Nicméně já osobně, to můj osobní názor je tady, jako jsem přesvědčen o tom, že to by byla velmi, velmi chybná cesta, protože obnovovat typy hospodářství, které nám vlastně ve finále ničí naši planetu a život, myslím, že není úplně inteligentní, ale myslím, že tady ta diskuze nepochybně bude a bude silná a je s tím potřeba počítat. Ani asi v Rakousku se nedá očekávat, že by někdo takový se objevil. Ta debata je tam posunutá velmi mnohem více k těm udržitelným a ekologickým postupům a klimatické závazky se zřejmě revidovat v Rakousku nebudou. Ale přesto myslíš si, že na té celoevropské úrovni je něco, co dostane v tuhle chvíli mnohem menší pozornost, než by si třeba zasloužilo? Tak já si myslím, že už máme něco, co nemá žádnou pozornost a zasloužilo by si to, a to jsou vlastně ty migrační tábory v Řecku, kterým jsme se úplně přestali věnovat, protože se vlastně máme, a dokonce jsme se jim přestali věnovat v tom smyslu, že v podstatě ani nezjišťujeme, jakým způsobem se ta nemoc rozšiřuje mezi těmito lidmi, jak vlastně přispívají ty tristní hygienické podmínky k tomu, že se tam ta nemoc může rozšířit opravdu razantním způsobem. A já se přiznám, že pro svoji nějakou vlastní emotivní hygienu se těmhle zprávám zatím ještě vyhýbám, že jsem prostě nenašla odvahu na to se na to dívat, protože si myslím, že to bude prostě humanitární katastrofa. A to je taková jedna věc, která zmizela z té agendy, protože teď se přece musíme starat o svoje lidi, což jsme vlastně vždycky chtěli, a teď na to máme ještě úplně krásný oficiálně posvěcený celosvětový důvod, protože máme vlastně pandemii, kterou musíme vyřešit a které všechno ustupuje. Taky může ustoupit i ten problém, který jsme vlastně tak moc řešit nechtěli. Já myslím, že bych mohl možná ještě dodat. Myslím si taky, já naprosto souhlasím s tím, co říká Anna, a na ty uprchlíky na řeckých ostrovech samozřejmě ta pandemie dopadá taky a tím to je ještě horší. A to je prostě pro vůbec náš jako evropský humanismus otázka, kterou bychom se měli, myslím, zabývat všichni, nejenom společensky, ale možná i osobně, protože nejenom v Rakousku, v Belgii, v Česku, ale opravdu v celé Evropě, to není nějaké zástupné téma, a není to o tom být vítač nebo být naivní, ale ty situace, ve kterých ti lidé jsou prostě katastrofální. Ale co chci dodat je, já si myslím, že my si zároveň ještě bohužel taky neuvědomujeme, jak silný hospodářský dopad bude ta pandemie mít na Evropu. A nejenom na Evropu, ale i na svět. A i z toho důvodu si myslím, že bych možná tu otázku rámoval ne tak, co hrozí, že bude revidováno nebo co bude zastaveno, ale jaký svět chceme po té pandemii tvořit. A myslím si, že je evidentní, že bude potřeba opravdu přemýšlet trošku mimo ty minulé vzorce, nejenom hospodářství, ale společenský, na který jsme zvyklí, a bude potřeba hledat hodně nových kapacit na to, aby jsme mohli evropské hospodářství znovu nastartovat. Takže tam si spíš myslím, že z pohledu člověka, který pracuje v zelené politice, že právě nějaký Green New Deal je spíš ta cesta dopředu, která, doufejme, bude mít dostatek podpory jak politický, tak hospodářský. V tomhle směru je tady vlastně otázka Matěje Michalka Žalka, že čeho si myslíte, že naopak v rámci té logiky shock doctrine budou chtít třeba konzervativní síly nebo některé další dosáhnout pod rouškou té krize? To znamená, ne naopak na to, co bude odloženo bokem, ale naopak, co bude dáno jako priorita a něco zároveň, co není úplně třeba zelené nebo humanistické.
Tak já na to možná zareaguju takhle. Nevím teď, jestli je to úplně priorita, ale já si myslím, že dost často slýcháme i v souvislosti s tím, co říkal František o té hospodářské krizi, která nás teprve ještě čeká. Tak v souvislosti s tím už taky existuje několik srovnání a historických paralel s tou finanční krizí v roce 2008. Ten ale fatální rozdíl z mého pohledu mezi tou krizí a tou krizí, která nás čeká, je, že se dotýká úplně někoho jiného. Že se dotýká vlastně malých obchodníků, OSVČ, prostě úplně jiného typu lidí vlastně. A tam já na to nemám úplně odpověď, ale myslím si, že bude zajímavý sledovat, jakým způsobem jednak státy pomůžou téhle skupině. V Rakousku už na to je nějaký balíček, který je hodně velký, to je, kde prostě se počítá s několika kroky, počítá se s různými odškodněními, počítá se vlastně s tím, že se to musí nějakým způsobem nastartovat. Ale to, co je tam zajímavé, je, že to není prostě nějaký velký globální finanční sektor, ale prostě malí lidé, kteří mají prostě svoji nějakou malou živnost. Tak tam si myslím, že to do jisté míry možná může vést i k nějakým pozitivnějším krokům nebo krokům pozitivním, protože já bych si je přála, že třeba právě si uvědomíme, že spíše než pomoc bankovnímu sektoru potřebujeme pomoc vlastně tady, jo, že se navrátí jakási solidarita vůči prostě lidem, kteří vůči tomu, v jakých podmínkách vlastně lidé pracují, na čem jsou závislí. Jo. Vlastně, že se třeba nějak jako nás ta krize v podstatě posune tímto směrem, že se podíváme na ty rozdílné typy té živnosti. Ta druhá věc, která už se teďka ukazuje a na kterou vlastně zapomínáme a která je podle mě hrozně dobrou zprávou, že si myslím, že v podstatě veškerá ta hnutí populistická, která doposud pracovala s tou postfakticitou a s tou nevraživostí vůči expertům, tak ta teď pomalu dostává na frak, protože teď naopak vlastně vědecká expertiza se dostává do popředí a stává se jakousi modlou a všichni k ní vzlížejí, co nám vlastně řekne a co o tom viru zjistí. A najednou se vlastně ukazuje, že tu vědu prostě sakra potřebujeme a že nejenom, že ji potřebujeme, ale že musí být financovaná. A myslím si, že jedním z důsledků může být, že ta populistická hnutí dostanou vlastně postupně sebere se jim vlastně ta munice, kterou doposavat měli, protože najednou ti experti ukazují tu svoji sílu a najednou věda ukazuje svoji sílu, totiž, že může opravdu zachránit lidstvo. Pro vědu je to teďka v tuto chvíli vlastně neskutečná šance, jo, když to takhle řeknu, ukázat vlastně, tohle opravdu děláme. Bylo to vidět jenom v té anekdotě jedné španělské mikrobioložky, která v nějakém rozhovoru, když se ptali, kdy bude konečně nějaký lék proti téhle nemoci, řekla, no víte, já beru 1800 euro měsíčně, tak co kdybyste se třeba zeptali Ronalda a Messiho, který bere tolik peněz, kdy vám ten lék vymyslí. Což je vlastně hrozně hezký, že jsme se zase podívali, jak vlastně, jo, nebo jak, když teda ještě půjdu dál, nejenom ta věda, že třeba by to mohlo nějakým způsobem otevřít i tu debatu o tom, jak vlastně ta zdravotnická profese je organizovaná a kolik dostává, kdo zaplaceno a jestli je to vlastně adekvátně ohodnoceno, když vidíme, že prostě existují situace, ve kterých to tak hrozně potřebujeme. Takže si myslím, že jsou tam jako prostory pro to, aby se otevřela témata, která jsme brali, o kterých jsme sice věděli, ale nějak nás nepálili. A ten COVID-19 vlastně udělal to, že nás to musí pálit. Že nás musí pálit nedostatek vlastně zdravotnického personálu například, že nás vlastně musí pálit sociální rozdíly a pracovní podmínky lidí, kteří prostě žijí ve velkých městech a kteří, jo, takovýhle prostě věci. Tak si myslím, že tímhle to jsou takový, to mě takhle napadá, že si myslím, že by to mohlo mít i nějakou, řekněme, pozitivnější odezvu. Františku, je tady dotaz, který s tím trochu souvisí, protože samozřejmě to napadání vědy jako takové, ať už v oblasti klimatických politik, ale i mnoha jiných, je živnou půdou nejrůznějších sítí fake news a dezinformací. A s tím dezinformacemi ruku v ruce jde propaganda a chci se tady položit dotaz, který položil Ivo Skopal na našem streamu. Jak se díváš na to, porovnání s tou situací třeba v Belgii, to, jakým způsobem česká vláda se snaží i zároveň využít tu, dejme tomu, spolupráci a dodávky nějakého zboží z Číny pro to, aby se zalíbila vůči té velmoci, ale zároveň jsme už sledovali třeba to, že Rusko vyslalo nějakou pomoc do Itálie a velmi to zpropagovalo samozřejmě PR-ově. Jak vnímáš tady tohleto s pohledem z Belgie, jestli něco takového se tam objevuje, a nebo jste toho ušetření? No, já bych řekl, asi ve dvou úrovních bych odpověděl tenhle dotaz. Jednak, že to je právě i na vlastně Evropské unii a členských státech a opět se vracíme k té spolupráci a solidaritě, protože tady opravdu dneska jsme v situaci, kdy otázka toho, jestli se například v eurozóně najde mezi státy
dostatek solidarity na to, aby se přistoupilo k tomu, že se vytvoří nějaký nový finanční nástroje, baví se, mluví se, vyjednává se o vytvoření evropských dluhopisů nebo dluhopisů eurozóny, řeší se umožnění využívání takzvaného evropského stabilizačního mechanismu bez toho, aniž by bylo třeba dělat nějaké škrtací reformy, protože to bude potřeba, naopak bude potřeba, aby jsme měli investice. Tak pokud bude schopnost najít mezi těmi členskými státy dostatek solidarity, aby si navzájem pomohli takovýma kroky, tak i to, věřím, bude posilovat tu Unii, aby nějak byla schopná vůči nějakým propagandistickým krokům, ať ze strany Číny nebo Ruska, aby vůči nim byla odolnější. To je jedna věc. Druhá věc je, že to, že se nakupují zdravotnické nástroje a instrumenty v Číně, asi není ten největší problém a netýká se to jenom Česka. Prostě nejsem si jist, jestli i Belgie něco nakupovala v Číně. Mám pocit, že v jedné diskuzi jsem to zaznamenal, ale ten problém spíše v tom, že my bychom si měli taky uvědomit, že Evropská unie ještě před měsícem naopak dávala dohromady materiální pomoc Číně z Evropy, když právě ta vlna, jak zmiňovala Anna, byla právě v Číně, tak Evropa pomáhala Číně, teďka Čína posílá a teďka se to nějakým způsobem obrací, říkejme tomu, jestli to je pomoc nebo obchod, to je jedno, každopádně se to obrací. Nicméně tak je potřeba si říct, kolik si pomáhají mezi sebou ty členské státy. A co já jsem viděl teďka i z nějaké komunikace Evropské komise, tak tam to vycházelo, že Francie a Německo Itálii darovalo více roušek než Čína, jo, když se to sečte. Takže ono je to možná i potom o nějaký aktivní komunikaci toho, co vlastně doopravdy ta Evropská unie dělá. Já ještě teď mám na Anu jednu takovou otázku, která se týká té tvojí specializace. Ty jsi se v minulosti věnovala odborně otázkám umírání, hospicové péče a dalším eutanázii a dalším politickým debatám spojenými vlastně s těmito tématy. A jak už tady padlo, často nebavíme se o něčem, co je prostě vzdálené, bavíme se o něčem, co je aktuální, co zasahuje do našich životů, co má za sebou velké množství mrtvých. A ty zprávy z Itálie a ze Španělska občas jsou i hrozivé v tom směru, že ta přetížená lékařská péče se musí prostě rozhodovat, komu tu péči věnuje prioritně, komu ne. Chci se zeptat, jestli nějak tohleto sleduješ více na základě té tvojí specializace a zároveň třeba jestli nemáš nějakou paralelu historickou, zda podobné situace nevedou třeba k nějakému jako posunu tady ve vnímání těchto otázek spojených prostě se základními věcmi života a smrti ve společnosti, například tím prostě, ať už to jsou nějaké válečné konflikty nebo nějaké velké katastrofy, jestli tohle to nějakým způsobem specificky nedokáže změnit pohled lidí na tyhle ty otázky. No já si myslím, že krátká odpověď je, že samozřejmě dokáže. To souvisí s tím, co jsem říkala, s těmi zdravotnickými profesemi, že si teď uvědomujeme jejich vlastně úlohu a jejich důležitost prostě v našich životech. My máme obrovskou výhodu, protože prostě ta naše Evropa 21. století je Evropa neskutečně bohatá. A nejenom bohatá kapitálně, ale i sociálně. My jsme prostě opravdu zvyklí, že v podstatě na většinu těch nemocí, které máme až na rakovinu, když to řeknu zjednodušeně, ten lék existuje a ta péče je. A to se projevuje i v těch debatách o umírání. Já jsem vlastně neskoumala ani tak ty jednotlivé varianty, jestli eutanázie nebo hospice, ale vlastně mě zajímalo to, jakým způsobem veřejná politika vůbec reaguje na něco tak evidentního, totiž že všichni zemřeme. To je jako kdyby jedna jediná naše jistota. Zároveň je to vlastně veřejná politika, která se týká každého z nás. Jo, není to, netýká se to ani jedné profese, ani jedné věkové, prostě týká se to všech. A je to vlastně hrozně upozaděno. A dál je vlastně vidět, když člověk přijde do toho sektoru,
že v tom sektoru samozřejmě se mluví o všem jiném, než jenom o smrti, protože ta smrt je až ten konec. Tam se mluví opravdu o tom umírání, o tom důstojném umírání, o tom pěkném umírání, o té péči. O péči, která není jenom materiální, ale a není vlastně a není jenom jako paliativní v tom smyslu, že utišuje bolest, ale i především emocionální. Tam je vlastně hrozně moc toho, čemu se i odborně v sociologii říká emotivní práce. Na straně toho personálu, na straně těch příbuzných nebo blízkých, kteří se o tu osobu starají. A to je něco, pro co my nemáme absolutně žádnou kolonku. A to je to, s čím jsme teďka konfrontovány. My vidíme transportéry armádní, kteří transportují těla z Lombardie a máme pocit, že se díváme prostě na válečný film, protože my jsme zapomněli, že denně umírá. Mně se můj syn nedávno zeptal, mami, a opravdu na tomhle světě každý den někdo umře. Říkám, a nejenom jeden člověk. My to prostě nevidíme. My jsme to my nejsme už vlastně v kontaktu s tou smrtí a pokud nepracujeme v nemocnici, tak s tím nejsme konfrontováni. Mě nedávno psala jedna moje kolegyně, že její sestra pracuje v nemocnici v Americe a že ano, mají strach z COVID-19, ale jí za poslední rok na oddělení zemřel vlastně docela dost lidí. Ona je na to prostě zvyklá. Že ty statistiky jsou vlastně, jo, jakože vlastně nám se teď jako běžným smrtelníkům, kteří nejsou v kontaktu se zdravotnictvím, dostává vlastně to, co se v tom zdravotnictví děje. A troufám si tvrdit, byť ne samozřejmě na mnohem menší škále, že i to rozhodování, kdo půjde na ventilátor a kdo ne, se v nějaké jiné podobě děje vždycky. Jo, ať už se to týká transplantací, ať už se to týká toho strašně obtížného rozhodování, jestli tedy ještě oživovat toho člověka nebo ne. Jo, tam my máme na to právní instrumenty, my na to máme nějaké etické instrumenty, doktoři na to mají lékařská kolegia, jsou na to prostě procedury, ale všichni ti v podstatě řeknou, že je to extrémně emotivně vyčerpávající, protože je to vlastně hrozně nespravedlivé. A dodneška si pamatuju rozhovor, který jsem v rámci té svojí práce dělala s jednou německou sestřičkou, která vlastně poněkud tak jako cynicky řekla, víš, my tady máme všechny ty právní instrumenty, my máme prostě ten testament a my tam máme napsáno, co máme dělat. No a pak nám prostě ten pán začne, pak mu začne selhávat srdce a my už tam máme napsané, že ho nemáme oživovat. A ty si myslíš, že my ho zkusíme oživit? Zkusíme. A zkusíme to jednou a po druhé a po třetí. Jo, že vlastně tam je na tom, jako kdyby to, co teďka vidíme, je, že tam prostě problém je v tom, že my máme nějaký plán, nějaký zdravotnický léčebný. A ten život se tomu úplně vymyká. A je to dobře, že se tomu vymyká, protože jsme prostě lidé. Jo? A tak vlastně i to naše ohromení a i ta jako kdyby hrůza, která nás jímá, když vidíme, že v podstatě v 21. století umírají lidi, protože se na ně nedostal ventilátor. Tak mně se asi jako kdyby v tu chvíli vybavuje spousta těch příběhů, které jsem slyšela, kdy ti lidi vlastně říkají, že v momentě, lidi, kteří pečují o umírající, říkají, že v momentě, kdy ta rodina pochopí, že už je konec, tak najednou vlastně začne všechno revidovat. A že začne, a vlastně to je celkem známá anekdota, že lidé, kteří jsou tváří v tvář smrti, tak řeknou, že by za všechno na světě vyměnili čas, který strávili v práci s časem, který by mohli strávit s těmi, co mají rádi. Tak možná tohle je taková jako cynická a možná nebo jako bolestivá zpráva, která nás čeká, že možná nás to trošičku jako kdyby probere v tom, že si nějak přehodnotíme ten svět, že si uvědomíme, že tohle se fakt může stát. A ještě posledně, já vím, že už mluvím dlouho a byla bych ochotná o smrti mluvit strašně dlouho. Ještě teda, protože se o té knížce pořád mluví. Já vlastně už jako od svých 20 let mám svoji jako fatálně nejoblíbenější knihu a to je Camusův mor. A ta kniha se teďka omílá všude, jak prostě vlastně to je přesně to, čím teďka prožíváme. Na té knize je zajímavá jedna vlastně věc. Totiž, že vlastně se ukazuje, že ta morová epidemie je naprosto náhodná. Že to není nějaké potrestání boží. Jo, že vlastně ten doktor, ta hlavní postava, tvrdí, že tohle je všechno blbost, to je prostě náhodnost, nahodilost. To prostě kosí. A to je vlastně to, co teďka vidíme, a to je něco, co je pro nás, pro naši jako anticipační kulturu naprosto nepochopitelné. A já si myslím, že si to musíme nějak jako sami v sobě každý nějak jako strávit, co si z toho vezmeme, z té vlastně nahodilosti a z té nemožnosti to plánovat a s tím jako smířením, že tohle je, i tohle jako je prostě život. Tak už toho nechám. Tak ale vlastně, jak se říká, všechno zlé je k něčemu dobré, tak například to, že musíme teď trávit čas doma se svou rodinou, tak je vlastně pozitivní. Trávili bychom ho něčím jiným a trávíme ho tam, kdo můžeme, se svou rodinou. Františku, ještě takovou jednu otázku, zkusím se využít paralelu toho, co říkala Anna. Dostane se podle tebe Evropská unie do role nějakého pacienta, který bude potřebovat křísit nebo který bude mít nějaké vážné zdravotní problémy? Ohrozí tato situace Evropskou unii jako celek, nebo si myslíš, že to naopak ji posílí a bude to dobré?
No, já si myslím, že ta zkouška je závažná a je potřeba to tak vnímat, jo? Že opravdu seriózně ty hospodářské dopady budou možná ještě víc natahovat tu schopnost té vzájemné solidarity víc, než čekáme a víc, než teď ta samotná zdravotní krize. A i vůči té solidaritě prostě na ní to bude stát a padat. Ale myslím si, že to je i, možná bych jednak zakončil pozitivněji, takže to je i vlastně na nás jako jednotlivcích, jestli jsme schopní si tu solidaritu třeba s tím lékařem, který teďka prožívá ty situace, které popisovala Anna, v násobně vyšším měřítku. A jestli my jako občani jsme schopní tu solidaritu sami mít třeba tím, že se chováme zodpovědně a opravdu plníme tu karanténu nebo ty instrukce, které nám jsou dávány. A myslím si, že přece jenom Evropa není jenom Evropa států, ale taky je Evropa občanů. A že prostě pokud ta situace se nebude vyvíjet dobře, tak je to i na nás, na občanech, aby jsme vyjádřili svoje postoje a třeba i byli aktivnější v tom vysvětlování, proč si myslíme, že Evropa je potřeba, aby přežila a aby pokud možno i z téhle krize třeba vyšla silnější. Děkuju. Tak já mám teda ještě poslední otázku na oba z vás. A je to spíš taková neméně vážná otázka, ale zároveň důležitá. Kdy si myslíte, že se podíváte do Česka? Já bych si přála, aby to bylo brzo. Já bych si přála, aby to bylo brzo a přála bych si to kvůli svým rodičům, protože vidím vlastně, že ačkoliv pro jejich dobro jsou teďka doma a je jim tam dobře, tak prostě cítím ten smutek z toho, že nemůžu být s nima, že s nima hlavně nemůžou být naše děti. Takže já kvůli nim bych si přála, aby to bylo brzo. Jinak jako bez Čechů bych to zvládla. No já to mám podobně, já taky doufám, že do Čech se podívám brzo a zároveň já mám rodinu ve Francii částečně, takže těch míst, který bych rád viděl v tuhle chvíli je víc, ale hold, taková je situace, tak doufejme a snad nám bude dopřáno. Aspoň na Vánoce. Tak já vám oběma moc děkuji za to, že jste si našli čas a že jste diskutovali o problematice koronakrize v Evropě, evropských zemích. Ještě jednou zopakuju, že mými hosty byla Anna Pospěch-Durnová, politoložka, která působí na Institute of Advanced Studies ve Vídni, a František Nejedlý, který je poradce skupiny Greens FA v Evropském parlamentu. Ještě jednou vám moc děkuju a těším se na shledání u dalších pořadů, které jsme si připravili v rámci tohoto projektu Green Stream. Naschledanou. Díky, Taky nashledanou. děkuju. Naschle.